Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Díky jednomu z vás jsem si mohl teď pár měsíců zkoušet tenhle ten 40-litrový batoh od Visportu. Celkem zajímavý batoh za docela dobrý peníze. Provedení si myslím, že je hodně dobrý. Pro někoho, kdo je trošku šmrcnutý do toho taktického prostředí nebo do military, tak prostě tenhle ten batoh fakt nemá chybu. Pokusím se tady představit ty věci, na které si vzpomenu, co ten batoh má zajímavý. Samozřejmě tyhle ty vychytávky najdete na různých batozích. Každý si musí zvážit, jestli mu zrovna tenhle ten batoh vyhovuje nebo nevyhovuje. Dobrý je zastavit se na nějaký prodejně, nekupovat to přes internet, naházet do toho věci a prostě vyzkoušet si to, aby jste prostě na zádech cítili, jestli vám ten batoh sedí nebo nesedí. Mně tady u toho vyhovuje široký bederní pás. On ten bederák se dá i odendat, ale kdo by to dělal, protože u 40-litrovýho batohu už potřebujete mít nejenom dobře padnoucí popruhy a prsák, aby vám stahoval ty popruhy zpátky, ale taky bederák, který prostě roznese tu váhu právě na ty bedra. Tady ten bederák dobře sedí na boku, je to super, v kombinaci s tím prsákem je to úplně geniální. Líbí se mi použitý materiál, samozřejmě ten batoh je vyrobený z kordury, a líbí se mi materiál, který je použitý tady na to. Je to takový tenký matroš, který je docela odolný a většinou ty batohy mají záda z takového meše, z takové síťoviny a tam různě zůstávají zapíchané hřličí. Tady je to v pohodě, je to takový lehce omyvatelný, je to docela zajímavý. Když se podíváte na ty záda nebo na celý ten systém, tak v těchto místech je schovaná konstrukce, je tam schovan duralový takový pás. Celý ty záda jsou vystužen, ale tady prostě ta konstrukce drží ten tvar, což je taky fajn, protože i když je batoh poloprázdnej, tak vám prostě drží, není to jenom nějaký pytel pohozený na zádech. Pěkně tvarovan, dobře to tudy se dá vlastně vyháknout ten bederák a sundat, ale říkám, u toho 40-litrovýho batohu je to takový, radši ho tam mít, protože už nesete větší váhu, ten batoh je větší, tak to chce podepřít tím bederákem. Nahoře madlo na přenášení, ale takový ty pomocníci na přenášení jsou tady i boční madla, za který to můžete vzít a hodit třeba na korbu auta nebo vyhodit z letadla, to je jedno. Každopádně jsou tady a je to fajn. Batoh je celý pošitej moléčkem. Je tady moléčko, je tady moléčko, je na bocích moléčko, jenom jsem nepochopil, proč není ze spoda. Je tady sice pás, který jakoby dá se tam něco připnout, ale mohl by být ještě to mole ze spodu. Další věc, kterou jsem úplně nepochopil, je tahle ta miniaturní síťka. Ano, chápu, že kryje zip toho batohu, protože se dá celý rozevřít a dá se dostat dovnitř, ale prostě ta síťka je taková, no, mohl tam být jenom léga, jo? Možná, že to je designový prvek, nevím. Každopádně mole na boku, super, to, že se tam dá vlézt, taky super. Já to úplně nevyhledávám, mám radši konstrukci na batoh takovou, jenom tunel, kde se nemůže nic poškodit. Tady přece jenom máte z jedné strany i z druhé strany zipy a ten zip je potenciální nebezpečí. Pokud se vám rozpadne tenhle ten zip, tak vám drobné věci z toho batohu vylítají. Úplně ten batoh se nerozpadne, protože jsou tady tyhle ty boční přesky, kterýma to můžete stáhnout, což je dobrý. Kdyby náhodou ten zip odešel, tak prostě ty větší věci vám z toho nevypadají. Ono, tohle je dobrý dělat tak, že zapnete a dotáhnete ty přesky tak, aby právě ten zip, který drží ten batoh vůbec pohromadě, aby nebyl v tahu. Když bude v tahu a budete za to rvát jako blázni, tak to samozřejmě zničíte. Tak, vidíte tady molečko, vidíte tady očka, na který se dá leco připnout, nahoře napač a nahoře molečko, tam super třeba lékárničku. Ještě než vlezu dovnitř, tak za zajímavost stojí tadyhle ten boční vlez na Camelback. Ten Camelback se tam dá dát velký, i třeba 3-litrovej. A v těchto místech je krytej výlez a můžete si natáhnout hadičku doleva doprava podle toho, jak jste zvyklí. Jsou tady dokonce i držáky hadičky, což je taky dobrý, nikde vám to neplandá, nepřekáží, nemůžete si to zmáčknout, docela dobrá vychytávka. Tak a jdeme dovnitř, ale na to, aby jsme se dostali dovnitř, já to hodím na zem, protože se to bude na zemi ukazovat podstatně. Takže vidíte pěkně ten zádový systém, který opravdu je dobře polstrovaný. Zip. Dá se to rozepnout až sem nahoru,
ale tady už potom jste limitovaný těmahle stahovacíma popruhama, nastavovacíma, takže je to takový jenom, že tam do toho můžete teoreticky dát i nějakou delší věc, můžete tam dát zbraň, teoreticky, můžete tam dát nějakou mačetu, cokoliv, co je delšího, tak můžete využít tuhletu kapsu, která je teda původně určená na camelback. Tak, otočím, dole stahování, tady to vypadá na nějakou plachtu, ze spoda třeba bivak, z boku sumky, úplně super. Pokud se chcete dostat dovnitř tím zipem, je potřeba tyhle ty boční přesky povolit, od které se vám ten zip, abyste to mohli celý rozepnout. Já to takhle rozevřu. Dá se to otevřít vlastně úplně dozadu, až tady přes tu síčku. Mám tady spacák, mám tady bundu, jenom aby to bylo zaplněné. Tak, vidíte, že je celkem prostorný a je i dobře uvnitř členěný. Je tady takováhle boční kapsa na zip. Šup, šup, schováte. To je na tom jednom boku. A na tom druhém boku jsou dvě síťovany, jedna větší, jedna menší. Je tady i molečko na hození něčeho, připnutí něčeho. A to molečko je volný, je tady prostě přidaný jeden plát, takže můžete za to dát i nějakou dlouhou věc, třeba mačetu nebo sekiru a bude vám tam držet, nebude vám plandat. Dobrý je v tohle místech kapsička, která je na zip, to je fajn. Je tady velká kapsa, právě třeba na nějaké dlouhé věci, baterie, potraviny a tak dále. A pak už se vrhneme na tohleto víko, kde je tady v tomhletom víku je nahoře síťovaná kapsa na zip. Tohleto už je potom volný, jenom v těchto místech najdete kapsičku, do které můžete taky leco umístit. Opravdu ta variabilita je zajímavá, je tady hodně věcí, je to fajn a můžete si do toho batohu naskládat takový ty EDC věci, můžete mít v různých organizérech na bocích a uprostřed to nechat na oblečení. Myslím si, že na cestování nebo nějaký patrolování je tenhle ten batoh úplně suprovej. V dolní části se pak schovává pláštěnka, musíte mi věřit, je tam, která se dá natáhnout přes ten batoh, protože tím, jak je prošitej tím molečkem, tak je ta kordura proděvkovaná právě šitím a ta vlhkost se tam dostat může. Není to prostě blbůvzdorný, ale ta pláštěnka tomu hodně pomůže. Takže to je rozebraný batoh od Visportu. Vypadá zajímavě, pár měsíců jsem ho používal, pár měsíců jsem ho nosil a vevnitř je hodně dobře členěný. Díky tomu je samozřejmě vyšší cena, ale dobrý přesky, dobrý materiály, dobrá ergonomie a je prostě zajímavý. Fakt jakoby je hodně dobře řešený a myslím si, že uspokojí tenhle ten batoh každého takového militaria. Tak to je asi všechno, co můžu o tomhle tom batohu říct. Nějaký velký zátěžový testy jsem nedělal, protože jak jsem říkal na začátku videa, batoh je půjčený. Já moc děkuju za půjčení. Pokud někdo máte něco zajímavého, co byste doporučili ostatním a není na to udělaná recenze, klidně se mi ozvěte, můžete mi to půjčit. Obávám se ale, že budu potřebovat nějaký čas, měsíc, dva, tady u toho batohu jsem se trošku zaseknul, protože ne vždycky to vyšlo, aby jsem natočil recenzi a pak jsem si v noci říkal, já jsem blázen, zapomněl jsem prostě to udělat. Každopádně se ještě jednou poděkuju za půjčení batohu. Mějte se hezky, uvidíme se u příštího videa a třeba zase u nějakého zajímavého doplňku, o kterém jsem nevěděl, nebo prostě nemůžu si koupit, pořídit, vyzkoušet všechno. Takže pokud byste měli nějaký tip, klidně napište a můžeme něco vymyslet. Díky moc, ahoj.